hezké dopoledne všem. Já bych vás ráda poprosila, kdo to ještě neudělal, aby si vypnul mobilní telefon, aby nás případně narušil. Děkuji moc. Tak a nyní na řadě přednáška s názvem Barokní architektura v Čechách, vědecká syntéza jako výzva a inspirace. Přednese jí dvojice z Ústavu pro dějin umění tady na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Doktor Richard Beagle, PhD, a pan magistr Jakub Bachtík, kteří jsou mimo jiné členy autorského týmu monografie Barokní architektura v Čechách a angažují se též v klubu za starou Prahu. Tak a tím bych jim ráda předala slovo. Dvazícátá to je otázka, mikrofon nebo ne? Mám? Když budu mít takhle mikrofonu a takhle bych mluvil do té příšerné věci. Co preferujete? Chcete s mikrofonem? Vy máte rádi televizní přenosy. Dobře. Tak, drazí přátelé, jmenuje se to, říkala jste, syntéza jako výzva. Tak vy jste, že každá syntéza je především výzva osobní a že vystupujete do jaksi toho procesu psaní syntézy, tak vůbec netušíte, co vás čeká a v prostředku si říkáte, že kdybyste to byli bývali věděli, tak do toho nikdy v životě nepůjdete. Ale to není to hlavní poselství, to bychom se mohli rychle rozejít. Je to vlastně to, co vám dnes chceme vypravovat, je takový vhled do kuchyně a do toho, co se stane, když se nějakým způsobem rozhodnete participovat na shrnutí jednoho velikého tématu. Téma, které se nás týká, abych tam ještě nechal tu krásnou abstrakci, je specifické jednou věcí. Já myslím, že barokní architektura vlastně málo koho nechá chladným. Vyvolává emoce a reakce, ať chcete nebo ne. Za chvilku si budeme říkat o tom, že ne vždy to byly reakce pozitivní. Ale když se oprostíme od tohoto, jak je o tom nutnosti zaujmout vztah, tak zjistíme, že je to vlastně jedna z nejpozorovnějších bran do světa umění vůbec. Že způsob, jakým barokní architekti pracovali s prostorem, strukturou, jazykem architektury, jakým vás právě vtahovali do hry proti vaší vůli, ale navždy, takže může být pro mnohé vstupem do světa umění jako takového. A protože žijeme v zemi, která byla právě v období 17. a 18. století, kterému říkáme barokní, doslova sformována, ať už z hlediska krajiny, z hlediska kompozice měst, anebo právě toho, že to barokní tvarosloví se vlastně dostalo do všech vrstev architektonické tvorby, tak můžeme říct, že je s námi tak trošku pořád a dokonce možná díky ní čteme svět výtvarněji, než bychom si byli ochotní nebo schopni připustit. Syntéza je věc zvláštní. Vždycky v jednu chvíli přijde v dějinách bádání o nějakém tématu chvíle, kdy si někdo řekne, teď stojí za toto shrnout. To shrnutí má jako vždy rub a líc. Ten rub snad může být, že se věci dají do souvislostí, tedy ten líc. A ten rub ovšem je v tom, že každý ten moment, každá řádka, každá kapitola je rozhodnutí. Co tam dáte a proč to tam dáte, proč to tam nedáte. A zjistíte, ale to jste asi věděli i dříve, že každá syntéza, každá kniha je vlastně tvůrčí čin. Je to interpretace. Není to souhrn faktů, nejsme účetní. Neříkáme, kolik se za těch x let napsalo článků a nesumarizujeme je. Vlastně už dáváme do nějakých souvislostí a do hierarchie. A tohle všechno znamená, že vlastně každá syntéza vás může posunout dál, ale zároveň ty věci musí nutně zdeformovat a proto rychle zastarává. A pan profesor Price krásně říkával, že každá syntéza je, když ne mrtvě narozené dítě, tak dítě na cestě k úsmrtí již pracující. Takže v podstatě je to práce hrubníků. Nicméně zároveň je zjevné, hrozně takhle placený to není skutečnosti. A to je škoda, budeme promítat architekturu. Nebo by se to prostě napravit, aby to bylo proporčně správně ty strany. Protože takhle budeme hrozně stuknutí. A vlastně, když tohle přijmete, tak zjistíte, že psaní jakékoliv syntézy je dobrodružství, které proměňuje téma, protože se ho snažíte sformulovat, ale proměňuje taky vás, protože si vlastně během něj děláte nejen názor, ale vlastně si i formujete pohled na svět a na architekturu jako takovou. Jak to myslíte? Zkusíte to.
Kdybychom se podívali do minulosti, tak bychom zjistili, že barokní architektura to měla strašně těžké. Strašně těžké. Až teprve někdy na konci 19. století se zbavila toho pojmu copový styl, který vlastně říkal, že její boja reformy znešvařují čistotu a krásu, a protože tehdy v 19. století u nás historiky umění zajímal hlavně středověk, tak byli pobouzeni tím, co si v tom 17. a 18. století dovolili. Až teprve někdy na kolem roku 1900 přichází generace, která se nepokouší vnucovat baroku nějaký jiný, třeba gotický pohled na svět, ale naopak se vlastně do něj dostává prostřednictvím emocí, prožitků a vztahu, což mimochodem taky tady jediná možná cesta, jakou můžete baroko přijmout. A vzniká například esej Praha barokního Arne Nováka, který je jeden z prvních vlastně revolučních pokusů o to, tu kontroverzní dobu, která byla v té době vlastně vnímána negativně i skrze to pomyslné temno, které dost tak temné nebylo, které bylo chápáno jakožto jazyk nebo výtvarný nástroj vítězů bělohorských, tak to všechno se začíná vlastně zjemňovat, svěřovat a na povrch vystupuje to, co z hlediska baroka už nikdy nezmizí, a to je architektura nebo výtvarno jako takové. Aby bylo možno ty jednotlivé témata osobnosti stavby docenit, tak bylo samozřejmě potřeba se věnovat jednotlivým tvůrcům zvlášť. A doba, která vlastně tohle vědecké konstituování oboru přináší, je doba meziválečná, těsně předválečná, meziválečná, kdy vlastně v pozorkách avantgardní generace objevila v baroku nejen výtvarnou sílu a fascinaci třeba právě tím, že se vše proniká jako zde v kupoli chrámu svatého Mikuláše, ale vlastně začala oceňovat i výtvarnou a konstrukční odvahu jednotlivých architektů. Není určitě náhodou, že mezi válkami v době, kdy architektura soudobá se vlastně pokouší definovat nové radikální směry, takže se ve stejné době docenuje fenomén takzvaného radikálního baroka. To znamená architektury, která vlastně překročila pravidla, překročila hranice a vydala se moderně avantgardním směrem, kdy každá stavba znamenala krok dále a krok vpřed. I o tom budeme ještě hovořit, ale důležité je, že právě to soudobé cítění evidentně pomohlo tomu, že se historická architektura začala brát vážně. Zvláštní je, že to trvalo vlastně půl století, než přišla první velká ucelená syntéza barokní architektury v Čechách. A tady vidíte její titulek, jsou to stavby a stavitelé barokní doby v Čechách od Heinricha Gerharda France. Je to pro mnohé možná zvláštní paradox, ale je to prostě tak, že tento německý pražský badatel, odsunutý ze všemi ostatními, byl tím, kdo vlastně první synteticky shrnul barokní architekturu a tím vytvořil i strukturu příběhu, který nějakým způsobem prožíváme i my. Tady to německý prostě neberme jako nějakou přítěž, je to prostě tak, že až do doby, než se svět vlásnil, v téhle klidně žilo více národů a dědictví je naše stejně jako jejich. A v tomto případě vlastně díky Francovi a tomu, že ta kniha vyšla v jazyce srozumitelném i někomu jinému než nám, tak se vlastně stalo to, že se barokní architektura stala součástí celoevropského příběhu barokní architektury, a to tak, že dokonce pro některé autory, jako byl Christian Albrecht Schulze, se ta česká architektura na několik okamžiků stává dokonce tím nejdůležitější. Pak následovaly mnohé české syntézy a v té knize, o které tady leto hovoříme, najdete celý přehled i vlastně s jakousi snahou charakterizovat přístup jednotlivých autorů, zde za všechny promítám Jaromíra Neumanna. Přestože tedy vznikaly strašně zajímavé dílčí celkové syntézy, monografie tvůrců, tak na tu práci Francouzů rozsahem už vlastně nikdo nenavázal. A potom se stalo to, že náš milovaný učitel, pan profesor Horina, vlastně už dlouho v sobě nesl ideu na France navázat a k 50. výročí vydání jeho knihy v roce 2012 zpracovat novou moderní syntézu, která by navázala na to, co bylo ve Francovi pozoruhodné, to znamená nejen tedy historické poznání, ale i umělecko-historická analýza a schopnost umělecká díla dávat do souvislostí právě na základě jejich pochopení a prožitku.
a která by zároveň shrnula půlstoletí bádání, které se do té doby nahromadilo. Čili vlastně by jsme tím vytvořili jakýsi nový základ, na kterém bychom se mohli pohybovat. Pan profesor Hodina bohužel těsně poté, co získal grant na tuto knihu, zemřel, to je ten milý pán vpravo, a tady vlevo je pan profesor Price, kterého bude jako takovou kmotříčka. Ta smrt, ta byla úplně absurdní, šílená pro nás, přišla z čistého nebe. Strašně těžko jsme se s ním vyrovnávali, ale zároveň se nám ležel ten úkol, jak pokračovat dál. A nakonec jsme si řekli, že tu práci nechceme nedodělat. Takže, že jsme odsouzeni k syntéze, to je právě ta výzva osudu. A tak se vlastně ve spolupráci s Jakubem Vachtíkem a zejména Petrem Mackem, kolegou z katedry, který se vlastně stal pak řešitelem toho grantu, tak jsme vytvořili takový triumvirát, který ještě ve spolupráci dalších autorů se rozhodl ten, jak se ten původně plánovaný velkorysý úkol splnit. Když jsme se do toho pustili, tak jsme tedy stáli před otázkou, jak časově vlastně to téma vymezit, a zjistili jsme, že protože naším hlavním tématem je tedy architektura, její jazyk, proměny prostoru, proměny struktur, mimochodem je to i ta nejlepší komunikační rovina, na to bychom se shodli i s těmi samotnými architekty, protože to je to, co vlastně bylo předmětem jejich práce. Tak jsme si řekli, že je potřeba nejprve vydefinovat kořeny nějaké architektury v Čechách, chtěli zjistit, jak se vlastně ten moderní jazyk do Čech dostal. Další vlastně v ozvukách první kapitola, že tam to bylo prolog, byla věnována architektuře, nebo bude věnována, tak těch ještě nevyšla, já budu mluvit v čase, architektuře Rudolfinského dvora, které se možná letmo dotkne Jakub, ale zejména tedy potom se dotkne architektury doby 30. války. Pak následuje kapitola, která je věnována období poválečnému, a je to doba, kdy se ta barokní architektura vlastně usazuje a začíná se věnovat naprosto všem úlohám, a přivlastně to takové, je to taková pomyslná příprava na to, co přijde potom na přelomu 17. a 18. století, doba, kterou jsme nazvali období velkých témat a přelomových osobností. Je to doba, kam patří třeba Santýny, kterého znáte, Věštovi Zimhoffer, Alibrandy a další. Následující oddíl jsme nazvali architektonická syntéza, bude kreána i krátce Zimhoffera, a až tu knihu budete si listovat, tak uvidíte, že rozsah té kapitoly věnované jednomu tvůrci je opravdu velký, to hlavně proto, že právě tento pán jakoby shrnul všechno to, co se do té doby v architektuře dělo, a vytvořil i nový základ, který potom vlastně byl velmi důležitou komponentou takového pluralitního období, které přichází v druhé polovině 18. století. Asi jste zapomenali, že v tom stručném přehledu ani jednou nezaznělo rané, vrcholné, pozdní. Protože my jsme zjistili, na to nebylo co zjišťovat. Prostě tahle terminologie, která vychází z toho, že se na ty dějiny díváte z jednoho úhlu pohledu, čili že tohle je vrchol, tohle je na ní příprava a tohle je vyznívání, případně, že je to tady ten příběh toho jednoho konkrétního regionu, tak jsou zrozumitelné právě jenom v tom jednom konkrétním regionu. A ve chvíli, kdy od toho ustoupíme a nebudeme a priori říkat, že tohle je vrchol a tohle je jenom příprava, tak zjistíme, že ten obraz je mnohem barevnější. Takže snad ta kniha může pomoci i tomu, že se vlastně ten zdánlivě jasně narrativně pointovaný příběh baroka, že se trošku probarví a že zjistíme, že ty proudy jsou paralelní a že tendence, které vznikají, se mohou ovlivňovat třeba i napříč desetiletími. To, co vlastně bylo převzato z Francie, je to, že se ta kniha věnuje architektům, tvůrcům. Je to jenom jeden z možných pohledů, protože stejně tak můžete psát knihu očima objednavatelů, stejně tak knihu můžete psát knihu očima děl, jaksi případových studií. My jsme se pokusili, a to je taky trošku jaksi pokročilý moderní, definovat jednotlivé autory a tvůrce, což samozřejmě komplikuje, že v případě anonimních staveb, komplikuje to, že v případě tvůrců, o kterých mnoho nevíme, ale za druhou stranu to možná napomáhá tomu, aby se ti tvůrci od sebe trošku lépe odlišili a aby vlastně jsme mohli otevřít diskuzi, která, vytvořit pro ní základ, která bude díky tomu moci to téma nahlédnout z jiného pohledu, ale snad tenhle ten základ už by tam mohl jaksi být nějakým způsobem zpracován a platný. Protipólem těch našich architektonických kapitol jsou takové kulturně historické vlády profesora Víta Vlnase, který pro každou ten ten oddíl vlastně vytvořil jakýsi historický a kulturní přehled, s tím, že se tam zabývali třeba nejdůležitějšími objednavateli té doby.
Na závěr knihy jsou potom kapitoly, které se věnují stavu architektury, nástěnné malby architektury a sochařství a tak dále. A nejdílnou součástí toho jsou fotografie, je jich tam asi tisíc. Jsou to jednak neuvěřitelné fotografie Vladimíra Uhra a potom jsou dobré kongeniální fotografie Martina Micky. Tak, to stručný úvod a teď vám představím na třech příkladech, jak vlastně sice si nastavíte linii a snažíte se vyprávět z hlediska architektury nějaký souvislý příběh, ale zároveň jako každé téma si vás v podstatě sformátuje samo a že neexistuje univerzální způsob, jak se na byť i třeba velmi slavné a důležité etapy dívat. Je to tak, když se člověk dostane k tomu, že schrnuje nějaký příběh historický nebo umělecký do nějaké velké syntézy, tak se vždycky dostává k tomu, že dostane do ruky už nějaké hotové interpretace, nějaké rozdělané příběhy nebo dokonce uzavřené příběhy a musí si s nimi poradit. A musí si s nimi poradit i v případě, že podle něj ty příběhy úplně nesedí do té celkové linky a že je bude potřeba přehodnotit. A tyhle ty kamínky na té cestě za tou syntézou, tyhle ty zahuslené body v tom celkovém výkladu bychom vám chtěli představit. S tím, že jeden z vůbec největších problémů v rámci toho, kde začít vyprávět, nebo jak vyprávět příběh o barokní architektuře v Čechách, je to, kde začít. Už vám tady pan doktor ukázal, že jsme šli těch začátcí hodně daleko, že jsme hledali prolog té barokní architektury v 15. století. Ale ani když se dojde do toho 17. století, které je považované za takový ten kvas, kde to baroko vzniká, tak tam ta situace není o mnoho lepší. Začátek 17. století, to máte rudolfínskou etapu, o které se mluví jako o pozdně renesanční, o manieristické, o protobarokní, je to zkrátka něco tak na pomezí. A než se to stihne rozjet, tak najednou do toho skočí etapa valštinská, což je takové zvláštní, jsou taková zvláštní dvě desetiletí, která se vždycky zdála, že do té linky nějak nepatří, že ani nenavazují na to, co bylo předtím, ani z nich moc nevyplývá, co bylo dál. A s tímhle problémem, jak vlastně tuhle etapu do toho příběhu zařadit nebo jestli z něho vyloučit, tak jsme museli vyřešit. Zdá se nakonec, že do téhle slepé uličky celou tu problematiku dostal fakt, že to bádání o téhle etapě se soustředilo na docela omezené výseky problémů. Protože vlastně hlavní problém, který se celou dobu řešil, byly osobnosti valštejnových architektů, respektive otázka, jak konkrétně který z nich přispěl těm jednotlivým stavbám. My ty valštejnské stavby asi všichni velmi dobře známe, je to série velmi známých staveb. Ať už je to Valštinský palác tady v Praze, kde je ten slavný Valštinský sál, nebo potom slavný Výčině ve Valdicích. A už jejich monumentalita, už jejich velikost a ambice provokovaly to bude zkoumat. Nicméně nakonec se to vždycky, ty analýzy zastavily u toho, že se zkoumaly jednotlivé prvky, jednotlivé detaily a říkalo se, jestli to je spíš Speca, Pěhony nebo Sebregony, což jsou ty valštinoví architekti. Problém navíc je, že postupem doby se ukazovalo, že všichni ti tvůrci jsou nejen podobně schopní, ale mají také podobné kořeny a velké zkušenosti, takže odlišit je od sebe navzájem je docela náročné. Prvním z nich je Andrea Speca, italský architekt, který měl ale obsáhlé zkušenosti ze staveb v Polsku, kde postavil třeba takhle nádherný kamaldulský klášter, a který byl vždycky považovaný za takového toho třetího vzadu, ale ve skutečnosti se ukazuje jako jeden z nejschopnějších a nejkompetentnějších z té trojice. Další jméno byl Giovanni Pieroni, což byl zase intelektuál, matematik, člověk velmi cestovalý a schopný, který byl vždycky považován za toho hlavního tvůrce té valštinské trojice. A posledním architektem je Niccolò Sebregondi, který sice přišel do valštinových služeb relativně pozdě, nicméně i on měl dost zkušeností z významných center, jako je Řím, kde postavil tento palác, nebo z Vévodského svévodství Mantově, kde stavěl na těch nejprestižnějších zakázkách pro tamnější aristokratickou rodinu. Co z toho vyplývá z té debaty, že z toho
přílišného soustředění na detaily a na odlišení těch jednotlivých autorských rukopisů se stal plot, stala se z toho slepá ulička, která vyprodukovala celou řadu otázek, na něž z principu nejde najít odpověď. Když uvažujeme o tom, jestli tenhle konkrétní tvar Římsy nebo tenhle konkrétní portál pochází spíš z díla tohle architekta nebo toho jiného a v čem se liší a proč tohle architektu Římsu nemohl navrhnout a tenhle ano, tak se prostě dostáváme do oblastí, které nás mohou vést k nějakým smysluplným závěrům. A přitom klíč k pochopení té valištinské architektury je velmi jednoduchý. Stačí prostě započítat do toho architektonického období, do toho uměleckého dění více souvislostí, širší kontext. V tomhle případě se ta úplně první rovina nabízí na první pohled. Je naprosto nezbytné do toho, co se v té době odehrávalo, započítat osobnost architekta, osobnost stavebníka. Marie Zvářtina je známý jako člověk nesmírně ambiciózní, nesmírně mocný, člověk, který byl despotický a měl velmi jasné představy o tom, jak život na jeho panství i věci, které se kolem něj mají vypadat. Zároveň to byl člověk, který asi neměl úplně nejvytřípenější vkus a nejvyšší vzdělání, který zároveň byl protoší, často měnil svoje požadavky a svoje představy, což je najednou element, který když se do toho příběhu započítá, tak ukáže, že ta valštinská architektura je sice obézní, ale způsobuje spoustu otázek právě kvůli různé určité nesourodosti, kvůli tomu, že se v ní objevuje mnoho různých rukopisů, že se špatně rozečítá, špatně se hledají její místo v tom kontextu. Takže to může být spojeno právě s tím, kdo ji objednával a jakým způsobem ty stavby vznikaly. Zároveň ale se nabízí to, aby ty jednotlivé stavby byly vnímány i v širším kontextu historickém, protože jakož se ta debata hodně soustředila na různé tvarosobné detaily, tak se zdálo, že ty stavby opravdu nemají s tím, co tady jindy vznikalo, nic se dočinění. Nicméně, když potom začneme zkoumat záležitosti, jako je třeba způsob, jakým Valštejnovi architekti komponovali sakrální stavby, jakým způsobem komponovali třeba sakrální prostor, tak se ukáže, že bez architekta, jako byl Giovanni Maria Filippi, který pracoval pro Rudolfa II., prostě tu valštinskou architekturu nejsme schopni vysvětlit. Když se dá, tak se zjistí, že Giovanni Pieroni, valštinský architekt, fungoval jako poradce na mnoha stavbách, které tady vznikaly po roce 1650, že on byl poradce a spolupracovník architektů té následující generace, což je zase věc, která nám spojuje celou tu etapu s tím, co se dělo posléze. A když se k tomu ještě dodá fakt, že my sice mluvíme o valštinské architektuře, ale že v těch 20., 30. a 40. letech probíhala velmi intenzivní stavební činnost i mimo ten valštinský dvůr, tak se ukazuje, že celé to období je daleko bohatší a daleko provázanější s tím, co se dělo předtím i potom, než jak se v tom dosavadním vyprávění toho příběhu ukázalo. Ta valštinská architektura tedy už na samotném začátku výkladu baroku upozorňuje na to, že umění není možné vtěsnávat jenom vytrhávat z kontextu doby a soustředit se jenom čistě na ty tvarosobné finesy a na rozbory těch jednotlivých autorských rukopisů, ale že vymezení každé generace nebo etapy se dá smysluplně přistupovat jenom tehdy, když jsme si vědomi toho, že je to mnohovrstevnatý komplexní a kulturně historický fenomén, v němž ta architektura a její podoba je jenom jednou ze součástí, která ovlivňuje to, co se v té době děje, ale také na to, co se v té době děje, reaguje. Dějiny architektury mají rádi hrdiny. A vždycky ocení, když přijde architekt, který všechno změní. Je to přesně naopak, než v té době, o které hovořil Jakub, v téma, které teď otevřu velmi lehce já, jako jeden z druhých z příkladů, je pozdější, je to osobnost architekta Jeana Baptisty Matteje. A právě tento architekt je vlastně už od těch 20. 30. let předmětem velké diskuze a následně tedy je přijímán obecně jako ten, kdo do českého prostředí přinesl novou architektonickou vrstvu.
která souvisela s tím, že tento v Burgundsku narozený Francouz pobýval dlouhá léta v Římě a že z Říma si také přivedl Jan Bedřich Valštejna jakožto kardinál, jakožto arcibiskup, promiňte. A když Matěj v roce 1675 do Prahy přišel, tak dostal jaksi příležitost nejen definovat nový typ palácové stavby, což je tedy zde na Litíně zobrazený arcibiskupský palác, ale také navrhnout úplně revolučně novou koncepci zámku, která je založena na tom, že se zámek nekomponuje kolem čestného dvora, ale že jeho středem je veliký sál a ten sál, který třeba v tom Vatikánském paláci nepoznáte zvenčí, prostě splývá za fasádu, tak tady je vidět a dokonce do něj dveře mouchné schodiště ze zahrady a od toho sálu se odvíjí všechno ostatní a ta stavba se vám v vozovkách barokně rozvíjí do krajiny. No a stejně tak, Jean-Baptiste Matthey, synkostan svatého Františka z Assisi, nebo nedaleko u Karlova mostu, vytvořil vlastně poprvé sakrální stavbu, která pracuje s prostupem oválu řeckého kříže a jejíž dynamické průčelí je podstou té nejsoudobnější evropské architektuře. Takhle vypadá Matthey jako jednoznačný hrdina. A přesto, když sledujete diskuzi, která se kolem něj vedla, tak zjistíte, že ta jednoznačnost je jenom zdánlivá. Protože již generace 20. a 30. let, což byla mimochodem generace, která na rozdíl od těch pozdějších mohla velmi jaksi plynule cestovat a poznávat, a protože to byli architekti většinou, ti, kteří oba roku psali, tak se zaměřovali velmi detailně jednotlivé stavby a jejich analýzu, tak byla poněkud konsternována skutečností, že Matthey sice přišel z Říma, ale v tom Římě si nevšímal staveb, jako je třeba San Carlo Aleppo, Trenitalia Fontane, nebo San Salvador Sapienza, prostě dynamických, radikálně barokních kreací Francesca Borominiho, toho, co tehdejší badatelé považovali za to nejprogresivnější. Právě protože dobově také hledal, jak jsem říkal, úvod, ty tendence, které proráží hranice možného. A protože tyhle prvky, takhle radikálně zvaděné Římsy v Matthey nacházeli, tak konstatovali, že byl konzervativní architekt, který to nepochopil. Který se prostě v Římě chytil 100 let staré architektury, přenesl ji do Prahy, docela mu to šlo, ale v podstatě to byl eklektik. Tohle hodnocení bylo zvláštní a generace následující se k tomu vraceli a následně byl sformulován protiteze, že Matthey vůbec nebyl nepochopený, eklektik nebo někdo to nechápal, ale že naopak reagoval až na obernějovskou architekturu, na architekturu, která už byla reakcí na ten dynamický zápas a která naopak vedla sklidnění a klasickou strukturu. Ten spor, který možná vypadá jak si povrchně, ale on je zásadní, protože on říká, jestli tenhle náš hlavní hrdina byl nebo nebyl up to date, jestli navazoval na to důležité, anebo prostě se nechal svést z cesty, je paradoxně živá i dnes a ještě v 90. letech a po roce 2000 najdete oba názory, jak to, že Matthey je konzervativní epigon, tak to, že je to vlastně novátorský architekt. Kdo jste kdy byli v Římě, tak víte, že Řím je město, ve kterém se všechny vrstvy a fenomény prostupují. A že ono naše pění na něčem progresivním je pochopitelné pro místo, které přijímá vliv a transformuje, ale místo, kde fenomény vznikají, což Řím bez pochyby je, tak si zvláštním způsobem udržuje nadčasovost a klasičnost, ne ve smyslu návratu k antice, ale ve smyslu jakýchsi všeplatných tvarů. Pro Matthejovu tvorbu najdete předobrazy v Římě, jak v architektuře soudové, tak starší, tady jenom dva často zmiňované souvislosti pro průčelí kostela, pro kompozici kostela svatého Františka vpravo, kostela Petra Popolo, Santa Miracoli a vlevo San Biagio in Capitale od Karla Fontány. To, že Matthey Řím znal a že vlastně z římské tvorby vycházela citová římská díla, je naprosto nesporné. A to, že si vlastně půjčoval ze všech těch vrstev, jak z roku 16, tak z roku 1660, je taky zjevné. A je to naopak jeho kompetence a je to schopnost syntézy a vlastně věci, schopnost dát věci do souvislostí, které nejsou dogmatické. Takže v tomto směru ten spor se vlastně už dá být dneska až naivní. Proč rozsuzovat, jestli je avantgardní nebo není, když tohle samoměřítko v Římě neexistovalo a neexistuje. Ale pak je tam ještě jedna důležitá otázka. On je přeci Francouz.
Ale prošel Římem. Je to posel Říma a zakladatel barokní římské tradice v českém umění. Možná učitel Santiniho. No jo. Jenomže když se podíváte na jeho dílo, tak zjistíte, že můžete najít předobrazy v té Francii. Že třeba střechy britského zámku mohou být ozvednout v zámku Fontainebleau, který je v okolí 16. století. A nebo zjistíte to, že průčelí kostela svatého Františka se až nebezpečně strukturálně podobá téhle teď už neexistující bráně oblasti Saint-Germain v Paříži. Šmarja, jak z toho ven, tak je to Říman nebo Francouz? Obojí. Obojí, a to je na tom to nejzajímavější. Matej se prostě nevejde do škatulky. A rozhodnout, jestli byl víc konzervativní Říman nebo klasicizující Francouz, to je nesmysl. Měli bychom naslouchat a sledovat dílo samo a nevnucovat už škatulky. Nesnažit se rozhodnout, jestli ten nebo onen je smartem či slávista, přeženuli to. Ale naopak připustit, že tvůrci mohou mít různé přístupy, že práce s různými předlohami, vzory a jakýmisi prostorovými fenomény, které mohou být nadčasové, může být někdy překvapivá. A že architekt nikdy neuvažoval lineárně, že nikdy nevíte, co je kde oslovilo, no to platí pro naši dobu. A že schopnost kombinovat věci není známka eklektismu a slabosti, ale naopak obrovské estetické síly, která u Matěje znamenala, že opravdu vznikla nová kvalitativní vrstva české architektuře. Ten poslední příklad toho, kde se ten příběh zamluvil a bylo potřeba ho rozvázat, se týká toho, o čem už byla řeč, a sice té radikálně dynamické architektury, což je etapa, která je považována za tu vrcholně barokní. A v podstatě je to také asi to vůbec ústřední a nejdůležitější téma, které naše tradice barokní má, protože právě kolem toho radikálního dynamismu se všechno točí. Právě to je to umění, ke kterému se má ta předchozí etapa dospět, a právě to je to umění, ze kterého potom ta následující etapa má vyznívat. Nicméně paradox téhle etapy je, že řeší vlastně úplně opačný problém než ta generace Matejova, protože zatímco v případě Mateje máme jméno a postupně zjišťujeme, jaké hodnoty se za ním vlastně skrývají, tak v případě těch radikálně dynamických staveb je to naopak. Máme několik významných architektur, u nich je hodnota nesporná, ale nevíme, kdo je postavil. Stavby, kterých se to týká, přitom nejsou ledajaké. Je to takzvaná dynamická skupina, je to šestice radikálně dynamizovaných kostelů, které pocházejí z období let 1699 až 1724 a které patří nepochybně k nejvýraznějším výkonům architektury nejen baroka, ale vůbec architektury jako takové na našem území. Jsou to kostely v Břevnově, v Chebu, v Nové Pace, v Obořišti, jezuitský kostel sv. Mikuláše na Malé Straně a zámecká kaple ve Smiřicích, kterou vidíte na obrázku. Když mluvím o radikálně dynamické architektuře, tak je potřeba aspoň trošku přiblížit, co se tím myslí. Je to totiž docela zvláštní fenomén, který my na první pohled poznáme takovým tím, podle toho tak typicky barokního řešení fasád, které jsou takové sprohýbané, dynamizované, velmi expresivní. Nicméně tohle je taková povrchní stránka. Ve skutečnosti je ta architektura daleko víc fascinující, protože je založená na poměrně komplikované geometrické hře, kde se vlastně celý prostor vytváří tím, že jsou pronikány různé prostorové útvary, většinou nad oválným půdorysem, jako je to tady vidět na tom snímku. A z těch proniků potom vznikají právě ty úseky jednotlivých křivek a ty zvláštně dynamizované expresivní klepy a vůbec ty prvky, které nás na té barokní architektuře tolik fascinují. Tohle umění není vynález český. Už jsme viděli fasádu od Francesca Borromina z Říma, nicméně ten koncept toho radikálního dynamismu je spojován s jiným italským architektem, s Guarinem Guarinim, který mimo jiné komponoval i navrhoval kostel, bohužel neprovedený i pro Prahu, který vidíte na tom obrázku, a který možná u nás, nebo velmi pravděpodobně, inspiroval ty domácí stavby. Znamená to tedy, že ta architektura předpokládala znalost cizího prostředí,
předpokládala velmi dobrou znalost geometrie, velmi dobré architektonické kompoziční schopnosti a znamenala taky velmi dobrou znalost stavění, inženýrského stavění, aby vám tyhle ty složité šílenosti nespadly. A to znamená, že ten architekt musel být mimořádná osobnost. Ale problém je, kdo to byl, protože paradoxem umění u nás je, že často těm nejvýznamnějším výkonům nejsou žádné doklady, které by nám k ním dávaly nějaké zprávy. A k té dynamické šestici se s výjimkou Břevnova v podstatě nedochoval žádný záznam o tom, kdo ten architekt byl. Takže od 20. let, kdy byla tahle architektura objevena a postavena na piedestál, se vlastně vede neustálá debata o tom, kdo za to může. V současné době se nejvíc badatelů kloní ke Krištofu Dietzenhoferovi, další badatelé ale zmiňují Jana Blaže Santýnyho, jiní zmiňují vídeňského architekta Johanna Lukase Hildebranda a ti, kteří se vůbec bojí nějaké konkrétní jméno zmínit, tak mluví dokonce o neznámém Čechami volně putujícím umělci, který tady vytvořil ve volném čase šestý úžasný architektur. Já to nechci zkazovat, on ten spor je tou letitostí a zaťatostí v určitých momentech možná až trochu absurdní. Nicméně ta debata je nesmírně důležitá, protože právě na ní a právě protože se týká tak ústředního bodu celých dějin architektury, se podařilo mnohokrát posunout nějaké metodologické přístupy, nějaké obecnější znalosti vůbec o barokní architektuře u nás. Vedlo to například k tomu, že se naši badatelé naučili rozpoznávat a analyzovat konstrukční principy těchto staveb. Vedlo to také k debatě o limitech stylové analýzy. Vedlo to k debatě o limitech a důvěryhodnosti archivních pramenů. Nicméně výsledek ta debata nemá. My jsme se pro tu knihu rozhodli, že se nejdříve pokusíme shrnout všechny ty názory a teprve potom z toho materiálu se pokusíme udělat nějaký závěr. A zase stejně jako v těch předchozích příkladech jsme došli k tomu, že to, co té debatě chybí, je nějaký širší kontext. Ta debata se v podstatě vždycky vycházela ze dvou základních pilířů. Jedním z nich byly ty archivní prameny. Ale jak jsem říkal, ty jsou, tam jméno nenajdete a dej se prostě interpretovat a číst způsoby, které nakonec dospívají k mnoha různým výsledkům. A druhá věc potom byla stylová analýza, ale ta nás k ničemu nedojde, protože ta šestice se nepodobá ani dílu Santýnyho, ani Johanna Lukase Hildebranda. U Krištofa Dietzenhofera tam sice jsou nějaké podobnosti, nicméně ty jeho doložené stavby z začátku i z konce života jsou daleko jednodušší. No a ta hypotéza s tím neznámým volně putujícím architektem, to je prostě zoufalství, kterého se nedá nic ani říct. Nám nicméně došlo, že je potřeba vzít v úvahu ještě několik věcí. Jednak v prvé řadě fakt, že barokní architektura ve své době byla sice vynikajícím projevem umění, ale také pořád specifickým, ale pořád podnikáním, které se podřizovalo finančním možnostem občanům zákazníka a které se také podřizovalo možnostem toho, kterého stavebního podniku. Tak je dobré vědět, že ta radikální tvorba, kterou my tak stavíme na piedestal, byla ve své době vlastně menšinovou záležitostí pro několik matchmakerů. Jo, těch staveb je 6 a všechno stavěli, nebo většinu z nich stavěli kláštery, takže je to velmi specifický druh objednavatelů, přičemž třeba aristokracie v té době dávala přednost daleko jednodušším, klasičtějším, minimalističtějším stavbám a rozhodně těch radikálních barokních vzniklo daleko méně než těch jednodušších. A za třetí, ty kostely byly natolik konstrukčně a finančně náročné, že vyžadovaly, jak bych řekl, dost schopného inženýra, který by je vůbec dokázal umyslet. Když započteme tyhle souvislosti, tak se zdá, že ta teze o autorství Krištofa Dietzenhofera je jako jediná smysluplná, protože když odpůrci jeho autorství upozorní na to, že je pravdě oceňován hlavně jako inženýr, tak je jasné, že to je ta kompetence, kterou ten člověk potřeboval. A když upozorní na to, že ty jeho stavby ostatní jsou příliš jednoduché, tak zase, když si uvědomíme, že Krištof Dietzenhofer na rozdíl od Santýnyho byl stavební podnik a musel brát ty zakázky, které úplně neodpovídaly jeho uměleckým ambicím, tak pochopíme, že prostě stavěli věci, které byly jednodušší a které vyhovovaly tomu, co jeho zákazníci potřebovali.
Navíc to nezatížené zkoumání těch architektur ukazuje, že i ta raná Krištofova díla, tady je příklad Kostela Futterí nebo Knížku Podbrdy, mají s tou dynamickou šesticí mnoho společného a že tam je celá řada společných prvků, přičemž některé relativně nedávno znovu objevené stavby ukazují, že i ten raný Krištof Dixenhofer, ten radikální dynamismus, ty šílené experimenty, už v tom raném díle rozvíjel v poměrně překvapivě zralé podobě. Pro nás je nepochybné, že ten náš příspěvek k případu Krištof není úplně definitivní, že bude dál zpochybňován, opravován, doplňován a tak dále. Ale celá ta debata je podle mě zajímavá, protože ukazuje uměrovědu ne jako exaktní obor, který přináší ta jasná čísla, jasná fakta, ale jako obor, který prostě stojí na interpretacích, stojí na tom, jaké zvolíte akcenty, jak široký kontext do té své interpretace zapracujete a nakonec hodně stojí na velmi subjektivním výkladu, na subjektivním sledování různých prvků, na subjektivní analýze toho, co ten který padá. Ve výsledku je tedy důležitější spíš klást správné otázky, než to, jestli z toho vypadnou ty úplně definitivní odpovědi. Je možné, že o tom, kdo tyhle věci způsobil v té naší architektuře, se nikdy nedozvíme, že ta definitivní odpověď nikdy nepadne. Nicméně celá ta debata i tak má cenu a je dobře, že zůstává živá, že asi bude živá i pro další generace badatelů. Tak, to je všechno. Teď dám prostor otázka. Kde jde ta kniha? To už pak rádi věděli. Myslím, jsme si, že ta knižní veletrhu bude... Víš, ještě o jedno? Tak, takhle bude vypadat. Že bude teďka 15. května na knižním veletrhu, ale vypadá to, že bude až na konci května. Ale ona má asi 900 strán a je s tím strašná práce s rejstříkem a ze vším, takže jako je to prostě taková... Tak já bude mít spoustu výhod, třeba se tím dá i zabít, jo, bude mít takovou váhu, že to půjde. A nebo se dá zabít, když přečtete na jeden zátak v noci, to je taky oblíbený způsob. No tam vždycky fungoval ten cimerhonovský princip sklamané očekávání, že každý termín, který jsme si dohodli, jsme potom dvakrát až třikrát překročili. A vždycky byla fáze naštvání a potom smíření, další termín. Snáhl to stihnout naštvání, smíření, další termín. Tak mě měla být asi před rokem a půl. Ale to jsme zvládneme určitě. Určitě, ale to zvládneme na Vánoce a to bude to už ne. Ano? Když jste přistoupili k tomu, že chcete nedogmaticky a nezatíženě studovat baroko, tak jste vlastně museli odmítnout nějakým způsobem emocionálně a národnostně zatížený přístup k tomu. A jak potom vysvětlíte pojem české baroko? To je jen tak jako školní otázka. Skvělá otázka. Kdyby byl na mě, já vůbec neříkám baroko. Já pro mě nejstarší. Já budu poslednější, já bych zrušil baroko. To je opravdu, to jsou pojmy, které vznikaly v kontextu jaksi jednotlivých uměleckých škol a třeba Francie slovo barokní považuje vlastně za negativní, jo? Že oni mají stupňování zvláštní, bizarní, barokní. A to už znamená, že už to fakt jako porušuje. Já jsem dokonce jednu Francouzku zažil použít v praxi, jo? Že viděla prostě něco, tvar auta a řekla se barok. Tak jako, že to fakt použijeme. No? Takže to slovo barok je zavádějící. Ale a české baroko, víte, barokní epocha v Čechách, všimněte si, v Čechách. My jsme záměrně nepoužili české, protože to adjektivum české je nacionální a my si na něj nehrajeme. Je to fenomén barok, plurální fenomén barokní architektury, dobře, barokní tam necháme, aby se ta kniha mohla nějak jmenovat. A v Čechách znamená teritoriálně. Rozhodně v tom nenadáme ani stín národnosti, ani stín nějakého kontrapostu proti rakouské, německé nebo nějaké jiné barokní variantě. Věřte, že v tomto směru jsme naprosto nepředpojati. Jenomže problém je v tom, že pojmy jsou taková komunikační rovina, o kterou když přijdeme, tak si přestaneme rozumět. Čili rané vrcholné a pozdní jsme zrušili, na pár roku tebe dojde. Já s kolegou Mackem nesouhlasím. A to je ta pravda. My jsme baroko drželi, ale to české baroko opravdu to už považujeme za pojem, který je přežilý a vlastně jeden z nejnáročnějších úkolů v rámci editace knihy bylo všechna raná vrcholná pozdní a všechna česká baroka nazvat to těmi baroky v Čechách. Jo. Opravdu důsledně jsme se tomu vyhýbali, protože to nepovažujeme za dobrý koncept. Ještě nějakou krásnou otázku.
pokud má ještě někdo nějaký dotaz, určitě se nebojte. Alebo se bojte, ale děte se stejně. Prosím, chci se zeptat, jestli to bádání má nějaký, ne smysl, to dávám do úvozovek, ale jakoby pro praxi památkovou nebo pro rekonstrukce památek, jakoby jestli to je zdroj pro řešení těch konkrétních věcí. Podle našeho návrhu zcela jistě, protože syntéza jakákoliv slouží k tomu, že dáváte věci do souvislosti, jako náš společný základ, na který budou všichni navazovat. Mimochodem, náš ústav teď dělá systematický kurz dějiny pro památkáře, který právě spočívá v tom, že vlastně památkáři se napříč celou republikou dohodnou na tom, že radikálně dynamická skupina má ty a ty kvality a že s ní vyplývá to a to. A když potom uvidí, jak si na konkrétních stavbách ten fenomén tak můžou nějak vyšle charakterizovat a tím i případně třeba stavebníkovi na místě vysvětlit hodnotu. Čili ano, vyberme to jako takový ten společný základ, na kterém se můžeme shodnout. Můžu se ještě zeptat, jste mluvil o tom, že Francie má jiný koncept toho, jak teda řadí, třídí ty stavby. Jaký je teda ten jiný koncept? Francie jednak věci z hlediska chronologie spojuje s panovníky, čili důsledně mají architekturu doby Ludvíka 14., když dneska už to taky není tak úplně důsledné. A když už používali termín, tak je to klasicismus, klasik. L'architecture klasik, nebo klasicismus la française. Oni to dokonce definovali už někdy v 16. století, že existuje l'architecture la française, která je specifická a oni opravdu jakoby precizují architektonické typy a to tedy jak v rámci děl, tak v rámci publikací. Oni od 16. století průběžně publikují přehledy francouzské architektury, mají akademii, která to definuje. To znamená, že tento klasické vlastně v tomto případě neznamená atypizující, ale znamená nadčasové. A když jim to vlíte baroko, tak jim to naruší, že jo. Oni se s tím několik set let jaksi vyplají a teď do toho přijde jakýsi Boromín a udělá křivky. Ale mimochodem sama francouzská architektura má své Boromíny. François Malsard byl bouřlivák, který prostě musel v podstatě bořit veškeré jaksi šablony klasicismu, ale oni ho pak nakonec obrousili a i ten se jim do toho portfolia nakonec vešel. No ještě potřeba říct, že ten koncept náš, že on si o to říkal, o tu revizi, protože byli vnitřně rozporní, nejenže to rané vrcholné pozdní trochu do té historie vkládá linku, která je tam umělá a znemožňuje nám pochopit kvalitu některých těch fází, ale když se to potom vezmeme v širším kontextu, tak ono je to Rudolf, panovník, Wallstein, a jiné panovník, pak rané baroko, vrcholné baroko, pak pozdní baroko, někdy teneziánské období, Josef II, že my mícháme ten stylový pohled s tím panovnickým nebo historickým docelku, který vlastně nedává moc smysl. U nás je strašně dobrá situace v tom, že tady nebyl přítomen dvůr. To znamená, že nemá třeba baroko kapla 6. jako je ve Vídni. Jo, není to možné. A tím pádem se ta klasifikace dělala umělecky, což je taky strašně zajímavé. Ale v tu chvíli do toho vpadne to, že hodně kudy tam směřuju a už se je zavádějící, ale zase je to hodně výsostné v tom, že vás vlastně zajímá víc ta architektura, než ten, kdo ji případně nechal postavit. Rakušani to mají hodně podobně jako my, protože vycházíme z jedné německo-historické vědecké školy, ale třeba oni právě jako do toho dostávali pojmy jako říšský styl Karla VI., který nadělal velkou paseku, zejména kolem války, kdy se najednou stával jaksi výrazem Němectví a nastával se jako protipol k ostatním tendencím. A v tuhle chvíli se vám vlastně z hlediska kategorizace nejbližší s tím, že ale mají jiné hrdiny a třeba jim tam úplně chybí postava Juliána Ignáce, to znamená, že potom vrcholné baroku následuje, už to pozní velmi rychle, než to u nás, kdyby jsme na tohle přistoupili, tak jako to trošku nějaké. Ano, jsou nám blízko právě jaksi z důvodu historických kořenů. Tak, já myslím, že diskuzi ukončíme. Já moc poděkuji panu doktoru Bíblovi a panu magistru Bachtíkovi za překrásnou a velice zajímavou přednášku.